Tak doufám, že všichni, s kým jsem mluvil, jste dali, co jsou jednotky zařazení do plošné pokrytí, tak jste to dali mimo provoz. Znamenoval, aby se to mimo provoz dalo. Zase, že bude třeba příští rok se něco takového dělat, nebo v letech to řešit na tom operačním tom kladně, protože oni to zkrátka dneska se kouká na to trošičku jinak. Thank you.